přenést jenom do červené. Tak, mám připravený. No krásně to tady. No, povídej. No, děda si fotí vajíčka. No, fotím ty vajíčka. Máš mi do ruky bombona. Fotím, ano. Velké barvení vajec. Kluci nám přijeli nabarvit vajíčka. Kluci přijeli až z Moravy. To je modrá vajíčka. Jakou chceš ty? Modrou? Budeš mi zelenou, modrý, to je krásné. Je, no, ale opravdu asi mu povede. Je to takové jako hodně nadpatná, to bylo ještě jako žíhaný hodně. No, hele. Ale ještě takhle hodně to, tak on je taky hodně žíhaný. To je mi tady ten. No krásný. Hezky, ty každý. Tak. Ale bonbon do pusy a ještě jdeme pokračovat. Ještě máme trošku do té malíček. Neber mu to, to roztrhneš, abyš kupila nové. Kluci, šulín. Ale babička. Děda, ty pejta všude spíš, ta tam, říkám to, jak jsem říkala, to šulín. Já jsem to nevím, počil si. Ve škole se na vás vzpomíná, babičko. Jo. Cože? No. Už to říkali, jo? Už se nebo vyšetřování, kde je to nejčí, jo? Dneska mě vozíte na návštěvu. Jo, a to je z prostýho něco? No jasně. To už je ne. A babu pustí no, tak film. Jdu ven? Ne. Oni by ti tam pustili a Kalinka by dělali. No, ale my jsme to zákovali. Jo? No? Jo? Pustíme. Ne, žádný pouštění nebude, pánové. Tak zavři okno a pusí, no. No, vidouška. A jak vidoušek ti nic neudělá.